Paní starostko, jak bylo vůbec náročné zorganizovat takovouto krásnou akci? No tak nejtěžší asi je na tom ta myšlenka. A ta myšlenka vznikla z těch zkušeností s těma lidma, s tím, že jsem už nějaký hody absolvovala, nějaký akce a jsem si říkala, že už ten kostelec nazral na to, aby jsme něco takového zorganizovali. A to setkání, když jsem přemýšlela nad tím, co by to mělo být, aby se do toho zapojili teda všechny generace, tak mi z toho vzniklo jakoby to hodové setkání. Toho se zúčastní vždycky všichni. A takže pak už bylo jenom na tom, na čem to postavit, takže na těch stárkách. A oslovila jsem skupinu mladých lidí, nebo takový, o kterých jsem věděla, že přijdou s nápadem, s motivem, že pomůžou. No ono se to podařilo, myslím si teda aspoň já, že se to podařilo a že byli ten můj nápad ochotni s ním pracovat, rozvinout ho a dotáhnout ho do konce. Jak dlouho se ta akce připravovala? No ne týden, to jasné. My jsme se setkali asi od ledna. Že jsme v lednu měli první setkání, na kterým jsme si řekli, co chceme, potom jsme se po 14 dnech scházeli, až to došlo do takového konce. Tak zatím děkuju, protože žadověci už se chystali a budeme ještě pokračovat potom. Určitě. Tak zatím děkuju.